Pane, co vás bolí? Bolí mě bříško. Musela byste mi ho ošetřit. Tak ano. Budou to určitě, já vám to prohlídnu. Jsou to ucpané prdy, pane. To jsou ucpané prdy? Já myslím vždycky, že ty prdy vypustím. Ne, pane. Vy jste nejspíš nevypustil. Musíme vám to vyndat ručně. A fuj, vy panec! Jak můžete mluvit?